Dnes tu stojím s tiskovým mluvčím firmy Šamanka a sportovním redaktorem Krištofem Rossmanem. Krištofe, jak byste přiblížil potenciálním zákazníkům vaší firmu? Tak zabýváme se prodejem ovocných šťáv. Pro nás je velmi důležité, aby to zastoupení těch ovocných šťáv v našich produktech bylo co nejvyšší. Myslím si, že se nám to poměrně daří a zákazníci jsou prozatím spokojení. Na regionálním veletrhu jste zvítězil hned ve 4 kategoriích. Čím to podle vás bylo způsobeno? Myslím si, že především naší pílí a skvělou připraveností. Snažili jsme se vlastně prosadit trošičku riskantní věci, které se nakonec staly býti dobrou volbou a já doufám, že dokážeme úspěch zopakovat i na mezinárodním veletrhu, protože tam to bude o dosti těžší. Máme připravené nějaké ESA v rukávu, ale ty samozřejmě nebudu prozrazovat. Doufám, že se nám to vydaří. Má firma Šamanka vztah ke svým zákazníkům? Já si myslím, že vynikající. Každý odběratel je pro nás stejně důležitý, ať už kupuje 1 lahev nebo 10 přepravek. Já doufám, že naše vztahy budou pokračovat i nadále na dobré vlně a vlastně je pro nás velmi důležité, aby ty zákazníci byli spokojení, protože je to článek dobře zapadajícího mechanismu a myslím si, že v následujících dnech se teprve ukáže, jak připraveni jsme na mezinárodní veletrh, jak spokojeni budou naši odběratelé při jiné nabídce. Samozřejmě snažíme se vymyslet sérii změn, jak jsem říkal, tak je to pro nás velmi důležité a doufám, že budou spokojeni i s novými produkty a s novými změnami, které jsme si připravili pro tento veletrh. Já vám děkuji za rozhovor a přeji hodně štěstí na mezinárodním veletrhu. Děkuji.